Každý z nás si přeje krásný a harmonický vztah. Ale málo kdo už umí takový vztah vytvořit. Ráda bych vás proto pozvala na svůj workshop, ve kterém se budeme bavit o tom, co vůbec harmonický vztah je. Jakou o něm máme představu. Mnohdy je naše představa utvářená romantickými filmy a pohádkami. A to je jenom jedna část. A teprve po konci pohádky začíná ten pravý život a ten pravý vztah. Na workshopu si povíme něco o tom, jak vypadá vlastně harmonický vztah. Jaký je rozdíl mezi láskou a zamilovaností, protože velmi často si myslíme, že jednáme z pozice lásky. Někdy to může být i určitá forma závislosti. A naučíme se, jak lépe komunikovat s partnerem tak, aby nás partner slyšel. Naučíme se pochopit, co nám přináší konflikt nebo hádka ve vztahu a jak z ní vytěžit maximum pro to, aby ten vztah mohl růst, aby se mohl vyvíjet. A také si řekneme o tom, jak působí podvědomé mechanismy na náš vztah, protože si někdy myslíme, že jsme ve vztahu s partnerem sami, ale zároveň tam působí spoustu jiných faktorů, které si neuvědomujeme. Ve chvíli, kdy si je uvědomíme, tak máme možnost s nimi něco udělat. Přijďte si proto užít krásný celý den společně. Budete mít možnost se zeptat na cokoliv, co vás ohledně vztahů zajímá. Náplně a program workshopu budeme tvořit společně podle toho, s jakými tématy i vy sami přicházíte, co vás zajímá. A registrovat se můžete na našich stránkách Školy pro ženy v sekci Akce. A já se na vás moc těším.